já si myslím, že do těch 10 minuty byl Michalovce lepším týmem. My jsme dostali gól hned při prvním oslabení a tam to odjelo v našem pásmě. Když jsme dostali druhý gól, by to bylo samozřejmě těžší otáčet, ale nakonec se nám podarilo vrátit se zpět do střednutí a dali jsme gól, vyrovnali jsme. Paradoxně jsme vyrovnali na 2-2, tuším při našem oslabení a závěr střednutí. Predlženie, to je loterie a dali sme gól na jazde. Ale musím povedať jednu vec, že som čakal väčšiu kvalitu, jak z našej strany, tak zo strany Michaloviec. Predsa hral druhý s tretím. Myslel som, že to bude kvalitnejšie stretnutie, ale nakoniec my prakticky nemáme kedy trénovať, hráme zápasy ob deň, jak my, tak Michalovce, respektíve celá súťaž. Že je to ťažké pre tých chlapcov, ale ja im gratulujem ku získaniu dvoch bodov a sme spokojní, že sme ten zápas zvládli.